Víte co? Když nahráváte na YouTube, když takhle vedete nějaký svůj kanál, o který se staráte v průběhu těch let, tak máte spoustu sérií, které dokončíte, máte spoustu sérií, co jsou třeba multiplayer hry a ani dokončit nejdou, no a potom na druhou stranu máte třeba nějaký série, které jste nedokončili. A nemusí to být ani nutně kvůli tomu, že by vás ta hra třeba přestala bavit, může to mít úplnou hrst důvodů, může se vám do toho vplíst život, nebo můžete s tou hrou mít nějaký technický problém. No a nebo se k té hře prostě jednoho dne nevrátíte bez pádního důvodu a ani když nad tím zapřemýšlíte, tak vlastně si neuvědomíte, proč jste nedotočili tuhle a tuhle hru. No a právě u mě jednou z těch her je Gothic. Ti z vás, co už tady na kanále jste nějaký ten pátek, tak možná pamatujete, že Gothic byla série, co jsme rozjeli, pokud se nepletu, v roce 2015, někdy v únoru. No a vydal jsem z ní, natočil jsem z ní asi 6 epizod, no a potom prostě nic, potom jsem to prostě típnul a dlouho jsem o tom mlčel, protože sám jsem nevěděl, jestli se k tomu někdy vůbec vrátím a je mě docela dobře jasný, že jsem s tím spoustu z vás musel taky pěkně frustrovat, ale já sám pořádně nevím proč, jo. Prostě je to jedna z těch her, ke kterým jsem se nevrátil a nedokážu říct ten důvod. No a myslím, že jelikož teďka nás čekají letní prázdniny, že jo, ty z vás, co chodíte do školy a budeme mít 2 měsíce klidu, tak mě napadlo, že tohle by mohl být takový pěkný letní dárek pro vás. Samozřejmě nejspíš tuhle sérii ocení asi ti z vás, co jste tady už nějaký ten pátek, jak jsem říkal, no ale třeba i nově příchozí si v téhle hře najdou zalíbení. Gothic je totiž německý RPGčko, co vyšlo v roce 2000, myslím, pokud ne, tak teďka někdy vidíte opravu na obrazovce. No a je to právě RPGčko, který překvapivě bylo známý hlavně tady v Evropě, jako v té centrální a východní Evropě. A třeba v Amerikách se o něm moc neslyšelo, že to je hlavně taková jako ne tuzemská, ale to hra, která měla blízko k té naší zemi. No, je to teda hra od německého studia Piranha Bytes a myslím, že je to definitivně jedna z mých vůbec nejoblíbenějších her vůbec. Řekl jsem dvakrát vůbec, ale to nevadí, já tady mluvím teďka ze srdíčka. A to z několika důvodů, jako, no, z hromady důvodů. A jasně, my bychom tady mohli teďka sedět a o těch důvodech si povídat, ale nevidím žádný důvod. Já myslím, že za chvilku totiž začneme novou hru, no a právě na ty jednotlivý důvody narazíme, no a potom se o nich můžeme popovídat. Ale jeden z takových, abych aspoň nějak mohl naznačit, proč se mě tahle hra líbí, je, tak je z ní cítit takovej nádech společnosti, že fakticky ten herní svět funguje jako společnost a ne jako jenom atrakce vytvořená pro hráče, aby se na ní podíval a splnil v ní nějaký ty questy. Je to fakticky úžasná hra, je to stará hra, říkám, takže je možný, že narazíme na nějaký ty technický nešvary, na nějaký ty technický problémy, ale víte co, to mě nezastaví. Když mě nezastavili ty 2 roky odmlky, tak mě nezastaví žádný technický problémy. Taky jsem nainstaloval nějaký mody, nic co by měnilo hru, ale nainstaloval jsem mod, který zpřístupňuje podporu DirectX 11, což znamená, že ta hra bude vypadat o hodně líp. Hlavně jsem ho instaloval z toho důvodu, že budeme mít neomezený dohled, prostě kam uvidíme, tak tam uvidíme, nebude nás blokovat žádná umělá dohledová vzdálenost. No a taky budeme mít hezčí stíny a dodatečně i pěknější textury. Dodá to té hře takový moderní kabátek, ale i přesto to je právě hra, co třeba v té stránce ovládání nestárla úplně nejlíp. Rozhodně to není hra, do které by se člověk mohl jenom tak opřít a bez jakýhokoliv zkoumání začít hrát a vyznat se v ní. To ne, je to jedna z těch her, kde prostě člověk musel mít u sebe manuál, než pochopil co a jak. Ale já to tady vykládám, jako kdyby to bylo nějaký řízení raketoplánu, ale ne, jenom není to prostě tak úplně očividný. Hele, bando, tak já myslím, že po zatracený 2roční odmlce můžeme odstartovat tuhle letní sérii a doufám, že ti z vás, co se mnou vydrží až do konce a nezanevřou nad ní, takže se budete bavit, protože je to hra, co jsem nehrál už hodně dlouho a rád si ji projdu s váma. Pojďme na to! The Kingdom of Myrtana, united by King Robar II. During the long years of his reign, he was able to defeat all foes of his realm. All except one.
took its toll, and the prisoners of the realm were to pay the price. The king needed swords for his army, and every man guilty of a crime, no matter how insignificant, was forced to work in the ore mines of Corinus. To make it impossible for them to escape, the king sent out the best magicians of the kingdom to create a magic barrier around the entire valley. I was one of them. Something disturbed the delicate structure of magic. We were trapped inside our own barrier. 1 second of negligence was enough for the prisoners. Corinus was now under the control of the convicts. The king had no choice. He had to negotiate. He needed the ore. Month after month, the king supplied everything the prisoners needed. Month after month, they brought the ore to the edge of the barrier in exchange. Until the present day, another convict was brought to the cliff. He did not know, but he would change everything. In the name of King Robar II, bearer of the Scepter of Verant, I sentence this convict to... Stop! Convict, I've got an offer to make you. This letter must reach the leader of the Magicians of Fire. You're wasting your time. You may choose your own reward. They'll give you anything you ask for. Very well. I'll take your letter. On one condition. Spare me the rest of his nonsense. How dare you? Keep silent. Right. Send him in. Welcome to the colony. That's enough. Leave him alone. And now, scram! Get up. I'm Diego. I'm not interested in who you are. You've just arrived. I look after the new arrivals. That's all for now. If you plan to stay alive for a while, you should talk to me. But of course, I won't keep you from choosing your own destruction. Well, what do you think? Je pravda, že z toho úvodního intra Gothic nepůsobí jako, že by měl ten nejoriginálnější příběh pod sluncem, ale věřte mě, s tím, co nám tady ta hra představila, nakládá hodně, hodně dobře. Tak jo, Diego, co bych měl vědět o tomhle místě, kamaráde starej? Brachu jeden. Okay, what do I need to know about this place? We call it the colony. You'll know already that we produce ore for the king. Well, at least we do, in the old camp. There are three camps within the barrier. The old camp is the biggest, and it was the first. Ta těžená ruda, to je vlastně měna, podobně jako ve Falloutech máte zátky, tak v metru, jak máte munici, tak tady máte prostě rudu. Je to zajímavý v tom, že je zase více účelová, protože jednak může fungovat jako platidlo, no a taky z ní potom kovou nějaký lepší zbraně. Hele Diego, když tak zmiňuješ ten starý tábor, jak já se do něj vlastně dostanu? How do I get to the old camp? You just follow this path. The old camp is the next reasonably safe-looking place you'll come across. There are a lot of wild beasts between the camps. You'd be mad to walk around without a weapon. No jo, jenže tobě se to lehce řekne, že jo? Ty seš tady oděnej v těžký zbroji, třímáš ten luk na zádech, kde já bych takovou zbraň mohl jako sehnat. Where do I get a weapon? When you get to the old mine, have a look around. I'm sure you'll find something useful. The mine is easy to find. It's just a few meters along the canyon. Starý odhozený kousky, no ale tak jako my, tady jakožto trestanci v kolonii, že jo, můžeme být vděční vůbec za to. Hele Diego, zatím ti lidi nevypadali moc jako andílci, proč jsi mě vůbec pomohl? Why did you help me? Because you needed help. Otherwise, Bullet and his boys might have killed you. And I couldn't just stand by and watch. Because I came all this way to make a suggestion. A suggestion? Yes. After this little incident with Bullet and his guys, you should be aware now that you need protection. Everyone who arrives here has a choice. There are three camps in the colony, and you'll have to join one of them.
I'm here to show the new ones that the old camp is the best place for them. Mně se na Diegovi, jakožto na charakteru, šíleně líbí, že Diego je dobrák. Je to dobrák od kosti, je to prostě fajn chlápek a je takový charismatický a nejspíš mu můžeme věřit, což můžeme. Ale na druhou stranu není vypatlaný, není včerejší a snaží se z toho něco vytěžit. Přišel nám dát tu nabídku, jestli se chceme přidat k tomu táboru, jestli tam chceme zavítat. Takže je takový mazanej, no, působí jako lupič, jako takový ten slídil, plížil. I have a letter for the High Magician of the Circle of Fire. Really? I was given it by a mage shortly before they threw me in here. You're lucky I can't afford to show my face around the mages anymore. Anyone else would gladly slit your throat for that letter. That's because the mages pay their couriers a lot, and most people here don't have anything. If I were you, I'd shut up until I met one of the mages. Although in your situation, that's not likely to happen. Why not? The mages are in the castle in the old camp. Only Gomez's people are allowed to enter the castle. No hele, tak teoreticky, co kdybych se k těm jeho lidem chtěl přidat? Let's assume I want to join his people. What do I need to do? At the gate of the castle you'll find a man called Thoris. Tell him Diego sent you. Who's Gomez? Gomez is the most powerful ore baron. He's the boss of the old camp, the most powerful man in the colony. Where's Bullet now? He and the others bring the goods from the outside world into the camp. You'll find him there. But if you plan to fight him, be careful. He's an experienced warrior. Neboj, Diego, prozatím to definitivně nemám v plánu. Hele, tak jo, díky za pomoc a já hádám, že je na čase vydat se do světa téhle kolonie. Thanks for your help. We'll meet in the old camp. Velká část té německé komunity kritizuje ten anglický dubbing. Já se přiznám, že německý teda jsem nijak neskoušel, ale velká část té německé komunity ho právě kritizuje ten anglický, ale musím říct, že mě přijde docela OK a hlavně ty jednotlivý hlasy už mám tak strašně zarytý v paměti. Jsou pro mě naprosto ikonický a nevím, jestli bych dokázal hrát s jiným dubbingem. A tam můžeme vzadu vidět Diego, jak si vesele pochoduje, Ježíši Kriste, dál. Tak jo, díky tomu modu, co jsem nainstaloval, tak efekty jako voda budou vypadat hezčejc. Takhle by voda ve hře z roku 2001 jsem se podíval během toho intra. Takhle by voda nevypadala, takže celkově to bude takový pěknější na oko. Ale hratelnost bude pořád stejně skvělá. Takže tohle je to místo výměny, no. Tady schazují nový trestance do té kolonie. Vlastně ta bariéra. Můžeme ji vidět na obloze? Ne, aktuálně ne, ale ta bariéra je vidět v nějakých počasích. Myslím, že když půjdeme moc blízko k těm prknům, k tomu vejtahu, tak ji taky uvidíme. A víceméně ta bariéra funguje jednoduše. Můžou se věci poslat dovnitř, ale ven už to je složitější. Jo, takhle právě nám hra dává vědět, že jsme moc blízko. No a právě ten problém spočívá v tom, že tady v tom okolí té bariéry uvízlo několik lidí a nejsou to nutně lidi, co by byli nepřátelé, bavím se, nemyslím jako lidi jako jedince, ale lidi jako tábory lidí. No a nejsou to právě tábory lidí, co by se přímo nenáviděli, ale zároveň to nejsou tábory lidí, co by se třeba měli tak úplně v lásce. Takže rozhodně tady probíhá nějaká rivalita, ale jedna věc, co se mně šíleně na Gothicu líbí, je, že ta rivalita dává smysl, že to není, že by každý chtěl každému potřiznout hrdlo, i když samozřejmě tací se taky najdou. Ale je to spíš o tom, že všichni v těch táborech si uvědomujou, že v tom jedou společně, že v té bariéře, kterou aktuálně bohužel nemůžeme vidět, uvízli společně a že prostě z toho musí vytěžet maximum. A to je, myslím, jedna z největších sil, co se týče toho příběhu Gothica. Tady je Ori, jeden strážce, co nám může taky něco povědět. Většinou lidi, co se jmenují jenom strážce, mají nějaký základní keci, můžeme jich se jich zeptat, jak to jde, ale to nikoho nezajímá, když to právě lidi, jako ve všech RPGčkách, co mají jména, tak mívají zajímavější dialogy. What are you doing here? Making sure no one gets near the exchange place, especially one of those cutthroats from the new camp. You're the new guy they chucked in today, right? That's me. Then you'd better watch out for the guys from the new camp. I work for the old camp, same as the others you saw at the exchange place. I assume you've talked to Diego. A tak, dalo by se to tak říct. Ale naprosto miluju Ori, jak máš hlas jako čarodějnice z filmu ze 70. let. Yes, I have. Good. Then you know what's what around here. Víš co, Ori?
Zníš trošku jako Mr. Yoda. Jo, takže, kdybychom chtěli, tak si tady můžeme s Odem pokecat, ale víceméně já vám to můžu tak trošičku i přetlumočit, ať se taky vypovídám o téhle hře. When I was washed ashore, one of the guys punched me in the face. They do that to all the newcomers. They call it standing godfather. Oh, are all the guys like that in the old camp? We do have a few suckers, but they won't touch you as long as you pay them protection money. A to se mně právě líbí. Jsou tam takový lidi, ale zároveň tam jsou lidi, co třeba nejsou, co třeba nejdou každým po krku a snaží se jenom vyžít. To se mně právě vždycky strašně líbilo na téhle hře. Ten svět prostě zvládá na jedničku a ty postavy, ty charaktery a ten příběh. Tady můžeme vidět první nepřátelé, no já nevím, jestli bych tady ty broučky tak vůbec nazval, ale jsou to žravý štěnice. Moc škodný nejsou a definitivně z nich můžeme udělat chutný ragu. Dokonce se k tomu potom stahuje jeden quest. A vím, že když to člověk dobře načasuje, tak je možné jim dát takhle i karate. Jo, takže takhle potom vypadá ten inventářový systém, víceméně máme. Napravo sloupec, to jsou naše věci, no a jsou rozdělený na jednotlivé kategorie. Tady je třeba ten dopis magům ohně, co jsme dostali na začátku v tom intru. Zajímavý je, že za ty štěnice 10 bodů XP, takže pomalu si levelujeme, no, jenom doufám, že na mě ty stráže nekoukají, nebo tady budeme za pitomce. A to jsme sotva přišli. Ale já nejsem člověk, co by se zdával, jo? Tak klidně tady budu stát 10 minut a kopat do nich, není problém. Hele, ale já jsem těch 10 minut myslel jako jenom srandu. Už to vypadalo, že ono fakticky tady strávíme nějaký ten pátek. A když nahlídneme doprava, no tak díky vzdálenosti, která je zvýšená díky tomu DirectX 11 modu, můžeme vidět nějaký poměrně zajímavý výhledy. Ta hora je víceméně střed té kolonie, střed té oblasti jsou bariérou, takže ten svět není zas tak velký, ale není to vůbec na škodu. Gothic nemá třeba tolik obsahu jako ostatní modernější RPGčka, nebo třeba i jako určitý RPGčka té doby, ale není to o té kvantitě, je to o té kvalitě. Gothic to třeba nemá tolik, ale za to, co má, stojí za to. Můžeme sbírat borůvky, no a tady najdeme naši první zbraň, krumpáč. Pojďme se na něj mrknout. Je to teda obouruční zbraň, požadovaná síla na jeho použití je 5, na to se taky podíváme, no a může teda udělovat 7 bodů poškození, žádná sláva, ale lepší než drátem do oka, ještě k tomu rezavím. Tady je právě potom naše obrazovka statistik, můžeme vidět, že naše společenství není žádný, úroveň 0, že jo, jsme nově příchozí, zkušenosti máme 20, no a na další úroveň potřebujeme 500. Zkušenostní body pod tím, za ty se potom trénujeme v různých dovednostech, zlepšujeme si naše schopnosti, které můžete vidět napravo, jsou to schopnosti jako boj s jednoručním mečem, s oboručním mečem, střeba z luku a z kuše, no a potom takový ty plíživý, takový vandrácký věci, jako je to otevírání zámku a to kapsářství. Zároveň potom magie, můžeme se stát kouzelníkem, nemusíme, osud je jenom v našich rukou. No a základní vlastnosti potom na levou uprostřed, jako je síla, obratnost, mana, zdraví. Obratnost samozřejmě zbraně na dálku, síla samozřejmě zbraně na blízko. Úplně jednoduchý. No a ochrana, to je potom podle brnění. Aktuálně nemáme nic, máme jenom nějaký trestanecký hadry, tak to nevadí. Mimochodem, takový zajímavý fakt, tahle instalace Gothicu, na který teďka hraju, je pořád ta stejná, na který jsem hrál tenkrát v roce 2015, takže tady dokonce můžete vidět i tehdejší save, no. Podívejte se na to, vpravo, uloženo 12.3.2015 v 009. No, tak měl jsem pravdu, bylo to někdy únor-březen. Tak jo, hele, Gothic 2017, já nevím, save 1, je to dobrý pocit. Zajímavý fakt o tomhle dole je, Gothic je taková moje vášeň, i když říkám, dlouho jsem ho nehrál a znám o něm dost takových zajímavostek, takže já budu chvilku čítovat, ale nebojte se, nebudeme to používat k prospěchu. Protože zajímavost na tomhle dole je, že původně měl být přístupný, protože když se za něj pročítujeme, můžeme takhle jakoby chodit skrz zdi pomocí cheatu, který říkám, nebudeme používat pro zlo ke zlým účelům. Ale když se za ní teleportujeme a půjdeme o něco dál, tak si můžeme všimnout, že se načte nová lokace, která je ale zároveň úplně prázdná. Takže zjevně tady vývojáři co si zamýšleli, ale nikdy se k tomu nedostali. Můžeme si to osvětlit, ale pořád jsme černý jako tma, takže je vidět, že ani prostě světelný systém tady nefunguje a nic tady není.
Takovýhle prázdný lokace ve hrách jsou takový trošku můj iracionální strach. Jako některý lidi se bojí oceánů a hloubek, tak já se bojím takových otevřených prostor ve hrách. Je to trošku divný, ale víte co? Lidi, co nejsou divní, jsou nudní. Takže já rád budu divnej. Jo, takže jenom taková zajímavá trivia s Tomíkem. No, takových věcí bude víc, protože je to hra, která měla v původně... A? Můžeme vidět, jak se tam tyčí starý tábor. A za ním jakási další věž? Je to úžasný, protože tohle je úplně poprvé, co vidím Gothic s takhle velkým dohledem. A nikdy jsem tolik světa najednou neviděl, vždycky jsem to viděl po kouskách, protože v té původní hře, jelikož je stará, ta vykreslovací vzdálenost nebyla v žádném případě takováhle. Takže tohle je úplně nová podívaná i pro mě a myslím, že to vypadá poměrně pěkně. Ale právě, jak jsem zmiňoval, Gothic měl mít původně datadisk, který byl nakonec zrušený, a dokonce to o tom datadisku se dozvěděla komunita teprve nedávno. Že vůbec nějaký měl existovat. Myslím, že ty zprávy dokonce tenhle rok nebo 2016 vyšly na povrch, kdy někteří starý vývojáři něco zmínili. A je to strašně zajímavý, takže jestli si vzpomenu, tak já třeba do popisu videa hodím odkaz na nějaký screenshoty z toho datadisku. Takže je možný, že třeba potom ten důl chtěli rozvinout tam, když ho nestihli dát do té původní hry. Teď jsme sebrali magický nugget, no a to bude naše platidlo, takový malý talismánky, růžový, fialový. Byly by to docela pěkný suvenýry, ale popravdě nevím, jestli bych chtěl na tohle místo nějak vzpomínat. Tohle je úžasný. Já pamatuju teďka očividně, když se na tu hru podíváme, tak i přesto, že mám nainstalovaný nějaký ty zkrášlovací módy, tak vypadá hodně zastaralé. Ale já pamatuju, že když jsem ji hrával jako malej s kamarádem, se sousedem, co ještě bydlel nad náma, a to mě mohlo být, já nevím, tyjo, 12, 13, možná i míň, ale když jsme tuhle hru hrávali, tak jsme si tenkrát říkali, jak nemůže už snad nikdy vzniknout hra, co bude vypadat líp. No a podívejte se, kde jsme teďka, podívejte se třeba na takovýho toho Zaklínače trojku, když už jsme u těch RPGček, že jo? To je na pohled taky úplně krásná hra, no a takhle s Gothicem to není vůbec srovnatelný. Ale tenkrát i ten Gothic nám úplně vystřelil mozek z hlavy tou jeho krásou. Je to zajímavý, no, jak ta perspektiva člověka se vždycky mění postupem těch let, když se objevují ty nové technologie a ty nové grafiky. Tohle je místo, o kterém jsem se dozvěděl docela pozdě v mojej Gothic kariéře. Nikdy mě nenapadlo se sem nahoru podívat. A ty savey pak pojmenuji nějak pěkně, teďka tam hoďme jenom tu dvojku. A tohle jsem možná objevil až tak při 6., 7. hraní. Je to hra, kterou jsem dohrál hodněkrát. A je to docela zajímavý, no. Prostě je to jedno z těch míst, který odměňuje zvědavý hráče. Tihle mrchožrouti jsou takovej jeden z nejrozrůstlejších typů nepřátel, co tady v kolonii najdeme. Je to úplně to základní zvíře, tohle je jenom taková mladá, míň škodlivá verze, no ale jsem si jistý, že co by nevidět, narazíme i na dospěláky. Gothic, on celkově má docela pestrej ten bestiář a nějaký bestie. Dají teda člověku zabrat, k těm se určitě ještě dostaneme. Tady tábor. Můžete vidět, že vypadá hodně majestátně, že asi jen tak někdo by si na něj nedovolil, což je docela vtipný, protože ve dvojce, pokud se k ní někdy dostaneme, je úplně rozbitý na maděru. Takže někdo si zřejmě dovolil a vyšlo mu to. Spoiler. Gothic má ale hodně zajímavý bojový systém v tom, že v normální hře, kdyby jsme klikali, tak prostě útočíme, jenže v Gothicu ne, Gothic totiž musí být výjimečný, Gothic musí být speciální. V Gothicu, aby jsme bojovali, tak podržíme levý tlačítko a dokud ho držíme, tak se nemůžeme otáčet, můžeme se dívat jenom nahoru a dolů. No a šviháme tím, že mačkáme směrový klávesy, to znamená, když já zmáčknu Dčko, tak hrdina třískne doprava, když já zmáčknu Ačko, tak třískne doleva, když zmáčknu dvojitý V, tak třískne dopředu, no a když zmáčknu Sko, tak se brání. Je to docela vtipný, jak se brání, protože tou levou rukou ten krumpáč ani nepopadá, ale hold, rok 2001, to jsme měli jiný nároky, no ne? Dole můžeme vidět říčku a dokonce můžeme vidět i cestičku, po který půjdeme. Můžeme vidět, že hrdina je docela skokán. A velká věc, co se mi líbí na téhle sérii je, nebo konkrétně na těch prvních dvou dílech je, že víceméně ten svět není nijak uzavřený, že kdybychom chtěli, tak můžeme se vydat úplně po celém světě. Jenže, jelikož tohle není jako třeba Oblivion, kde monstra, zvůdy a nepřátelé se levelují společně s hráčem, tady to je tak, že monstra mají prostě svůj level a my máme svůj level a nikdo nikoho nepředhání. Jo, takže je možný, že třeba
Koukám, pěkně umístěný stromek, hezky levitující. Old Rock 2001, ale je pravda, že takovýhle glitche nacházíme běžně i dneska. No ale právě jde o to, že my můžeme být třeba level 3, no a klidně můžeme. A goblin, nemusím snad vysvětlovat, že jo? Pozor, goblin, ne gobelín, nemám na mysli takový ten koberec na stěny, ale právě můžeme klidně se dostat do teritoria, kde jsou nepřátelé s levelem 63, třeba z křeti. Takže to je potom, já myslím, docela jasný, jak to dopadne. Pokud se nepletu, tak jsme taky sebrali lepší mečík. Můžete vidět, že ten krumpáč i na mizerního goblina není teda žádný terno. Tak pojď ty, kamaráde. Jo, jednoruční a oboručí zbraně se liší potom hlavně dosahem. Nejsem si jistý, jestli oboruční mají nějakou nevýhodu oproti jednoručním. Přiznám se, že zas takový expert do toho gotiku, do detailu jsem nikdy nebyl. Ale vím, že rád jsem to střídal, no, že jsem neměl přímo oblíbený typ zbraní, že někdy oboručáky, někdy jednoručáky. Goblini jsou zajímaví v tom, a teďka si nejsem jistý, jestli to bylo jenom ve dvojce, nebo jestli to funguje v jedničce, ale že u sebe občas něco nosili, že třeba měli starou zrezlou minci, nebo ten jejich ký, který jsme teďka sebrali, ale že ho měli přímo na těle, a nebo starý mečík jako záložní zbraň, nebo třeba i rybu, nějaký to jídlo, něco k snědku. Takže zase takový malinký detail, to samozřejmě neříkám, že tímhle gotik výjimečný, ale je to právě jedna z těch věcí, co ta hra dělá dobře. A hodně her to dělalo před ním, no a hodně her to dělalo po něm, jo. To nechci tady zase naznačovat, že Gothic byl inovativní úplně ve všech ohledech, ale v ohledech toho světa, jako to zmáknu na jedničku. A já právě o tom nechci vykládat teďka, protože to bychom ti mohli zabít celou epizodu, no a pak bychom si neměli třeba o čem povídat příště, ale rozhodně na to narazíme, nebojte se. Mám debatních témat připravených víc než dost. Mladý krysokrti a mladý je starý, podobně jako ti mrchožrouti, jsou jedni z těch nejobyčejnějších typů nepřátel. Uvidíme jich ještě hodně, desítky, možná i stovky. Stovky asi ne, ale tak možná kolem té stovečky by to mohlo být. Takže tenhle plácek nahoře je jenom takový místečko pro zvědavý hráče a právě pro hráče, který se cítí odvážně, si můžou troufnout i na toho goblina. Hodně se mi líbí, že se ti nepřátelé, wow! Mám tady nějakou blbnou stíny, ale hodně se mi líbí, že se ti nepřátelé neškálujou, hej, že zůstávají na svém levelu, protože člověku to potom dodá pocit, že fakticky něčeho dosáhl. Jelikož jste viděli, jak jsme teďka toho goblina tam jobali půl hodiny, tak potom, když ho budeme jobat na jednu ránu, když se na něj podíváme a jeho mrtvý bezvláční tělo spadne na zem, to potom člověku dodá docela drsňácký pocit. Ale zároveň se samozřejmě objeví další monstra, na který si už třeba tak moc troufnout moc nebudeme. Takže je to prostě klasika v tom ohledu. Ale definitivně to preferuju mnohem víc než ty systémy, kde se nepřátelé levelují společně s hráčem, protože není nic horšího, než když máte na začátku hry, já nevím, blbej kámen a s ním umlátíte krysu na 20 ran, potom za 60 hodin máte katanu, nějakou magickou katanu, která je ohnivá, no a krysu umlátíte na 20 ran, jo, protože vy jste sice na 60. levelu, ale ta krysa je jako záhodou taky na tom 60. levelu, takže definitivně mám radši tohle. A pořád ještě mladěs, ale jsem si jistý, že brzo narazíme na dospělýho, který se, myslím, trošku liší ve vejšce, že jsou celkově mají větší model prostě, no a samozřejmě jsou silnější a za něho něco víc zkušeností. Starý meč je, myslím, o něco lepší než rezavý meč. No celkově, když dojde na to ovládání, tak třeba i to pouhý sbírání věcí. Nestačí kliknout, musím kliknout a zmáčknout dvojitý V, takže jak jsem zmiňoval, že to je poškození, tenhle meč má 10, krumpáč měl 7 a starý meč má 12, skvělý. Jak jsem právě zmiňoval, že u Gothica člověk musí tak trošku sedět ze začátku s manuálem, tak tohle je právě ono. Tohle je právě ono a byl to jeden z důvodů, proč jsem třeba dřív tu hru docela odsuzoval a neměl bych nikomu za zlý, kdyby se mu to nechtělo hrát, protože když si k tomu člověk sedne poprvé, tak je to docela změna, není to něco, na co bychom byli zvyklí. My jsme typ člověka, co rád prostě kliká ve hrách, aby dělal věci, ale nakonec jsem rád, že jsem tady to přemohl. Protože když se člověk dostane pod povrch té hry, tak objeví, že dělá spoustu věcí, co třeba RPGčka by mohly začít dělat teďka, že klidně by se mohli po gotiku v některých ohledech opičit. Starý tábor, blížíme se mu na dosah. Můžeme vidět, že nahoře, přímo nad hlavou našeho hrdiny, jsou dodateční trosky, k těm se taky podíváme, ale času máme dost. Nikam nespěcháme. Už ani nepamatuju, kde jsem byl, kdy jsem byl naposledy dole u toho potůčku.
Já jsem takový ten typ člověka, co když hraje nějakou hru, tak většinou, i když ji potom hraje podruhý, tak ji hraje pořád tím stejným stylem, že já se málo kdy můžu přinutit k tomu, abych šel nějakou cestou, co jsem předtím nešel. A je to takový můj hráčský zlozvyk, no. Tam můžeme vidět pasoucí se mrkožrouty. Je to strašně pěkný, že chodí v té smečce a na dálku je člověk může pozorovat a zkoumat. Když se podíváme tímhle směrem, tak někde bychom tady snad měli vidět i krvavý mouchy, což jsou poměrně velký potvory. A určitě, až s nima budeme bojovat, tak hnedka poznáte proč. Jsou to hold poletuchy a náš hrdina je možná úžasný, ani nevím, jak se jmenuje, ani se to za celou Gothic sérii nedozvíme, ale lítat zatím teda neumí. A heleme se, už jsme poznali stíny, goty, už jsme poznali jednu frakci, to byly stíny, nebo stíni, jak to chcete říkat, mně to je jedno, a právě k tím patřil Diego, poznáte podle té červené zbroje, je to jejich úplně jasná identifikace, no a druhá frakce jsou potom banditi z nového tábora, který právě většinou chodí jako takový tuláci, většinou lehce modře odění. Zdravíčko, pánové. You're hunting, aren't you? Looks like it. What do you want? Do you have some hints for the hunt? I could teach you a few things, but everything has its price. Which would be how much? A good gulp of beer will do to start with. Then we'll see. Se mi taky strašně líbí, no, že všichni mají jiné priority. Někomu prostě stačí chlást, někdo chce prostě ty prachy, nebo v tomhle případě rudu. Here you are. Take a beer and tell me about hunting. Tak, hezky to do sebe nasyp. Scavengers. That's what we call the big birds. Should be attacked one after the other. It's easy to lure single scavengers from the pack. If you come too close, they'll become irritated. After a while, they'll storm in your direction. At this point, you should be waiting for them with a raised weapon. If you manage to strike the beast before it hits you, you have to keep fighting. Then you'll be able to defeat the creature without being hurt yourself. If it hits you first, well, just don't let him. Tohle je hodně zajímavá rada v tom ohledu, že seriózně funguje a je to jeden z nejlepších způsobů, jak bojovat s potvorama v téhle hře, že většinou takhle tady ty keci ohledně toho lovu ve hrách bývá jenom tak jako příběhový, ale ne, to co nám říká tady Drax fakticky funguje, je to prostě úplně ten nejzákladnější bojový systém, co by se člověk měl naučit. What else can you tell me about hunting? A lot, but it'll cost you more than a beer. If you know how, you can take the creature's teeth, claws, and skin. It's hard to get them, but they are valuable. At least every merchant will trade those things with you. Zvířecí trofeje jsou jeden z nejúžasnějších způsobů, jak si v téhle hře vydělat. Samozřejmě, aby jsme si vydělali, tak musíme provést nějakou investici. Tady právě přicházejí na řadu ty dovednostní body. Potřebujeme po jednom bodu, aby jsme se naučili stáhnout plaza, vymout drápy, nebo stáhnout kožešinu, vymout zuby, no a nebo právě taky ho můžeme poslat do háje, ale nechceme si dělat nepřátelé. Jo, takže když budeme mít nějaký nugetky navíc, tak se můžeme zastavit a něco si třeba přeučit. Hey, you. Zdravíčka. What do you want? I want to warn you. If you continue this way, you'll be entering our hunting ground. What do you hunt? Mostly scavengers. There's a lot of meat on them. Besides, it ain't too hard to get them. Once you know how. Really? How's that? Ask my friend Drax here. He knows more about these things than anyone. No jo, Redforde, já už jsem u Draxe byl, jenže on si účtuje docela vysokou pálku, víš? Thanks for your help. Don't go thinking everyone's gonna be so friendly, kid. Neboj, to si nemyslím. There may not be much in a newcomer's pockets, but some folks would even beat you up for a pickaxe. I'll keep it in mind. Přece jen, je to trestanická kolonie, no ne? Tady můžeme vidět právě ty mrkožrouty. Můžeme je dokonce nalákat, aby se o ně Drax s Radfordem postarali. A dál potom vede cesta do takového kaňonu, ke kterému se taky dostaneme asi ve čtvrtý kapitole hry, takže není kam spěchat, projdeme většinu toho světa. Tady můžete vidět, jak jsou právě podraždění. No a takhle si zakřičej třikrát nebo čtyřikrát, než se na nás vyřítěj. Sice kvůli tomu, že zabili ti dva banditi, nedostaneme žádný expy, ale to nevadí, máme aspoň to maso. No tak jo.
Tam se možná vzadu pasou další, ale nechci to riskovat. Mrchožrouti jsou zvláštní bestie, protože ono to vypadá, že snad v téhle verzi, jako v prvním gotiku, že ani nemají peří. Že to vypadá, že mají jenom kůži, nebo snad nějaký šupiny, ne šupiny, ale působí tak jako hrubě, ta jejich pokožka, ta jejich pleť. Když to právě ve třetím gotiku už normálně připomínali ptáky, tam už byly opeření, ale trojka gotik podle mě už ani zdaleka nedokázal na sebe přenést ty kvality těch prvních dvou dílů. První dva díly jsou definitivně takový ESO a ta trojka je OK, ale není to už prostě ono, není to už podle mě gotik. No tak jo. Čím víc jich samozřejmě pozabíjíme sami, tím líp, protože chceme se vylevlovat, aby jsme se dokázali nějaký věci naučit. A koukám, že kolegové tady nahoře dělají práci za nás? To nevadí, minimálně to maso definitivně přijde vhod. Děkuju za sněhutku, pokud se nepletu. Ta doplňuje manu? Ne, zdraví, 14, to není málo. Samozřejmě byliny jsou účinnější teďka ze začátku hry, kdy toho zdraví máme málo, kdežto potom v pozdějších fázích, aby jsme si doplnili zdraví, budeme muset sníst třeba 6, 7 nebo 10, 12, takže rozhodně byliny taky ztrácejí svoji účinnost a člověk potom přijde spíš na ty lektvary. No tak jo, tady máme takovou základní říčku, kterou budeme vídat asi často a já ani nevím popravdě, jak se to vodstvo tady rozděluje, kam to všechno teče, ale definitivně si tak někam zaplujeme. No a tady už jsme víceméně před vchodem do starého tábora. Úplně krásně identifikovatelný, odkaďkoliv hlavně díky té velké věži s těma čtyřma bodcema. No a když se podíváme napravo, tak uvidíme jeskyni jakýchsi starých růžových přátel. Jsou to, pokud se nepletu, tři normální krysokrky. Ideálně, když jsme chtěli teda vylákat po jednom. Byl jsem trošku víc odvážný, než jsem měl být. Trošku si troufám, ale to nevadí. Díky tomu, že jsme právě u toho starého tábora, tak nám kdykoliv, kdokoliv pomůže, kdyby jsme ty krysokrty přilákali dost blízko k těm strážím. Ale samozřejmě taky po chvilce u nás ztratí zájem, když jim utečeme dostatečně daleko. Hodně se mi třeba právě líbí ta společnost v tom gotiku v tom, protože jak jste se mohli všimnout, tak ti dva, ten Drax a ten Radford, se kterými jsme se bavili, to jsou banditi, ale to neznamená, že oni nás prostě okamžitě okradou, co nás vidějí. Oni možná jsou banditi, ale jak jsem říkal, všichni si uvědomujou. Wow, pánové, nehraňte se na mě všichni, koukám, že máte oči jenom pro mě, co? Bych chtěl smutnout toho poraněnýho. Jo, že právě oni si uvědomují, že všichni v tom přece jenom jedou společně, takže snaží se mezi sebou aspoň ty tábory vycházet, i když třeba mají jiný ideologie. Ten starý a novej jsou si docela podobní, no a to ten třetí, potom to bratrstvo, to se hodně liší. Tak pojďte vy dva gentlemani. A taktický rozestup. Ta umělá inteligence v gotiku není nějak pokročilá, většinou ty bestie prostě jdou k člověku a když se člověk dostatečně vzdálí, tak toho nechají na chvilku. Ale hodně se mi líbí ten systém toho vylákávání, že než přímo zautočejí, tak o sobě, ježiši, já ještě umřu, tak o sobě dají třeba nejdřív vědět, tím, že párkrát zařvou, jako prostě většina zvířat v přírodě. Většina zvířat v přírodě nejsou třeba útoční, nejsou třeba agresivní, ale jenom si hlídají svoje teritorium, tak tady to je hodně podobně. To se mě šíleně líbí, že většinou ty zvířata jednoduše nejdou po člověku hnedka, co ho spatřej. Ale pozor, samozřejmě, jak už to bývá i v přírodě, tak ne každý zvíře je samý, no a některý ty divočejší šelmy třeba na nás okamžitě zautočej. Takže je potřeba si dávat majzla. A pekelné houby. Jeden z dvou druhů hub, pokud se nepletu. Já si teďka nejsem jistý, protože vím, že Gothic 2 měla dva typy hub a nejsem si jistý, jestli Gothic 1 měla dva typy hub. Takže hádám, že uvidíme. Když tak za dvě nebo za tři epizody nenajdeme žádný jiný, no tak už budeme vědět. Tady můžete vidět, že tohle jsou ty dospělí mrchožrouti a dospělí krysokrti, což znamená, že dostaneme o něco víc masa, no ale taky jsou o něco smrtelnější. A heleme se, 10 bodů zkušeností navíc není nikdy k zahození. No, já si to tady uložím, protože další část není tak úplně vhodná našemu levelu, ale i tak se tam podíváme, nebudeme zbabilci, když tak hold provedeme taktický ústup, no a vezmeme nohy na ramena. Tady by měly být nějaký krvavý mouchy dole, pokud se nepletou vody, jo, můžete je vidět. Je vidět, že přesto, že tuhle hru jsem tak 5-6 let nehrál, když nepočítám tu krátkou sérii, co jsme ukončili tehdy v roce 2015, tak i přece jenom něco si ještě pamatuju.
problém s krvavýma muchama je v tom, že jednak jsou na nás teďka strašně silný, ale druhé rák, jak levitujou, jak nechodí po zemi, tak občas, když budou vejš postavený než náš hrdina, tak je prostě netrefíme a dokud nemáme luk, tak s tím nic neuděláme. Většinou času 90% zásahu trefíme, ale těch 10% potom dokáže znamenat změnu. No, takhle vypadá smrt. Většinou to, nebo takhle, nehodí to žádnou obrazovku, jenom prostě můžeme sledovat našeho bezhybného hrdinu, jak se tady válí v kaluži nevlastní krve, protože tam žádná není, s mečem ležícím opodál. Hodně se mi to líbí, když taky hry dělají tohle, když nechají člověka podívat se na tu smrtící scénu, když ho okamžitě nehodí do toho loadingu. No a kdybychom popošli doleva, tam doleva za rok za tu skálu, tak tam bude vlk. A vlk je aktuálně taky tak trošičku mimo naši ligu. Hold to bude chtít pár levelů. Hold se budeme muset v té zatracené kolonii trošku zabydlet. No a tady už můžeme mít náš první oficiální pohled do starého tábora, i když zatím moc toho teda vidět není. Ale nebojte se, to se rychle změní. No a taky ne všichni jsou třeba v táboře, někdo žije v přírodě, taky narazíme na nějaký lovce, co patří třeba k tomu táboru, ale nutně nežijou v něm, no nebo můžeme třeba tady se přidat k partičce kopáčů, co sedí opodál. Nebojte, ty taky budou mít ještě svoji roli v jednom úkolu. Můžeme si vzít třeba ragu ze žravých štěnic. Ono to nevypadá, že by jim to moc vadilo. Když k někomu lezeme do chatky potom, tak jasně, bude se nás snažit vyhnat, ale většinou věci, co se válí takhle venku, třeba u ohniště, to jakoby nikomu nepatří. Tak na zdraví, musí to být teda dobrota. No tak jo, bando, já hádám, že tohle by bylo naše uvítání do Gothic série. Myslím, že v dalším díle obejdeme ten tábor, protože kolem něj je rozhodně pár zajímavých věcí, no a mohli bychom se podívat i do něj, to by mohla být taková naše první oficiální zastávka. Každopádně, děkuju za sledování začátku tohle nového dobrodružství. Jsem si jistý, zubem nechty budu bojovat, aby jsme tuhle sérii už dotáhli do konce, protože jsem vám to tenkrát slíbil a rád bych to dodržel. No ale pro dnešek to bude všechno a já se teda budu těšit příště. Do té doby se mějte všichni krásně. Ahoj.